Tak to je hustý tohle. Tak schválně, jo? Tak. Neumí to křížky? Neumí to křížky. Škoda. Tak, počkej, takže uděláme. V amol. Tak, to jsem zvědavý. Má to křížky, teď jsem je tady našel. Haha, tak schválně. Oh. Not bad. Dobrý, dobrý. Schválně. Zkusíme vyresetovat. Ale ne. Jo, to, on to myslí pokaždé něco jiného. Yep. A tak. Tak jo, líbí, líbí. Čau, čau.